Rozpočet hlavního města Prahy na příští rok stále není schválen. Přitom jde o 100 miliard korun, které mohou pomoci k rozvoji i městským částem. Pokud by se rozpočet neschválil, město by se muselo řídit rozpočtovým provizoriem a některé investiční akce, například stavba nové linky metra nebo dostavba Pražského městského okruhu, by nabraly zpoždění. Nad rozpočtem Prahy pro rok 2023 stále visí otazník. Pokud by ho zastupitelé neschválili, hlavní město by čekala varianta rozpočtového provizoria. Tak by každý měsíc mohlo hospodařit jenom s 12 předešlého rozpočtu, což v době vysoké inflace by byl problém, protože by nestačily peníze například na narůstající ceny energií. Proto by bylo vhodné, aby Praha co nejdříve schválila svůj rozpočet. Velký problém by měly i jednotlivé městské části. Bez schváleného rozpočtu hlavního města Prahy oni mohou z rozpočtu čerpat jenom částky, které odpovídají částkám, které čerpali v loňském roce. My s tou variantou musíme počítat, protože nám to takhle připadne ze zákona. Nemáme narozpočtovány v tuto chvíli investice, takže městská část nemůže investovat. Samozřejmě příprava toho běží, rozpočet připravený je, ale nemůžeme ho zatím schválit. Zastupitelé ale počítají s tím, že se rozpočet schválí. My jako klub jsme připraveni ho schválit bez ohledu na to, jestli budeme v koalici, v opozici nebo v jaké budeme pozici, je to nějaká zodpovědnost. Já jsem přesvědčen, že ten rozpočet nakonec schválen bude, že se nám podaří tu schodu najít i s ohledem na to, jaký postup byl vlastně zvolen pro přípravu toho rozpočtu. No já si myslím, že koalice Spolu dokáže, stejně tak jako prosadila na finanční výbor, tak ho dokáže prosadit i v rámci celého zastupitelstva. O rozpočtu by zastupitelé magistrátu měli rozhodnout na zasedání už příští týden 15. prosince. Natálie Vašková, Televize Nova.